Takže čus lidi, já vás vítám u třetího dílu, čtvrtého dílu Let's Play ze hry Plants vs Zombies a tenhle ten Let's Play natáčím hned po tom, co jsem zveřejnil třetí díl. A minule jsme získali, nebo předminule, teď nevím, almanach. A myslím, že už dávno předminule, že tady máte prohlídku všech těchto rostlin. Můžete si kouknout na všechno, že jo, co dělají, co umí, že jo, to nevím takhle, co, že jo, všechno tu máte, úplně všechno. Tady máte i pozadí, jaké mají, jo, takže dobré. A minule jsme skončili u 2,9, už dáme si na to. A v minulém videu, to jste mě neslyšeli, protože mě bolelo strašně v krku, ale strašně hodně, takže já jsem vůbec nemohl mluvit. A říkal jsem, že tyhle ty videa už budu dávat na nový channel, což je vlastně i pravda, protože já to nebudu dávat už na ten společný, já to budu dávat na nový, to napíšu do normálního popisku a to je jedno. Tak musím vybrat jednu zpět, ale kterou, tady ten, ale běhačku není, tak vydáme toho. Vylezou hroby, tak, začneme zmrtý, jako klasicky, že jo. Tak, zombice za chvilku začnou chodit, měli by. A v tomto díle se budu snažit o vlastně abych odblokoval pucle, nebo teď nevím jestli minigames, myslím, že minigames, ale tak to je jedno, že to bude pucle nebo minigames, nebo survival, to tam je tak. Sluníčka. Tak, a tady jde jeden. No takže budu minulý channel a už jsem říkal v minulém díle, ale vy jste mě neslyšeli. No já jsem to vlastně neříkal, já jsem to chtěl říct. Potom co dohraju Plants vs Zombies, bych chtěl začít natáčet Team Fortress 2. A kdo by chtěl, tak ať napište do komentáře něco, třeba jo, nebo ne, no ne, tam nepište, už tak jo. A podle toho, kolik, když to udělá aspoň jedno jo, tak budu natáčet, že jo. Pokud ne, no, tak i tak budu natáčet, ale kdo nechce, tak ať se na to nedívá, jen potřebuji vaše svolení. No vlastně nepotřebuji, ale tak to je jedno, že jo. To mi tu zrovna vadí ty hroby, ty jo, to bylo slučené, co? Jsem spal. Dělej, jeď, nebych s ním. Kašlu. Mám tohohle. Jsem si vyskočil. Cíž nemůžu aspoň tohleto. Když tam dá. Ne. Tam vyrostly 2 houby, 3 dokonce. Takže bylo 100%, že na mě kosní. Teda u mě to aspoň bylo 100%, nevím jak u vás. Už mám skoro celou jednu řadu velkých, hop. A keší. Spadl mi malý kešík. Za chvilku bude Final Wave, což bude s tím tančící. V minulém dílu jste mohli slyšet třeba tu písničku. Ne, on mi ho sní, to není fér. Jsem nikdy neviděl zombíka, co by jedl nějakou trávu nebo se.
214. Tak to zase budu dělat ty pushroom, ne fushroom. Svou řadu radši tu udělám. Ne, nejezo, sakra! Z mě stal 75 sluníček. Není fér. Oni podvádí normálně. Oho. Jestli půjde tady tudma s těma dveřma, já se normálně můžu aj zabít. Počkej chvilku, kešík. No. Aby to neměli tak... Ne, já jsem dal blbého. Já jsem debil. Jej. No jo, to víte, blbost. Ach, ta blbost dnešní mládeže, že jo? Jsem tam chtěl dát tohodle, to ice shroom. Ale jak se mi to nevyšlo. Teďka bychom měli dostat nějaký dopisek zase. Jo. A jak vidíte potom po té Doom Shroom mi zůstal takový důl. A já tam nemůžu nic zasadit, víte. No to jsou pak takové ty obchody, sakra, svědli by ho. No to jsou pak takové obchody a tam musíte si koupit takové hrábě. A když to uděláte, tak to tak zoráte a pak je to v pohodě. No už jde borec s dveřma, no. Takže ok, jsem zpátky. Jo, někdo mi volal, takže já jsem za to fakt nemohl, takže to dáme sem, to pošlám sem, to dáme sem. Mám to všechno hezky promyšlené. No, omylem jsem to nevypl, jo, takže vidíte, že jsem trošku pokročil. Já tu nemám vůbec žádné ty stříleci, já tu mám samé jenom takové ty oddechové. Ach jo. A přijde wave. Ten super wave a já jsem úplně na mizině. A pro jistotu. Tak. To bude penízku. Schválně někdo vyhraje, jo. Jsme vyhráli my, ne? XI. To je úplně kruťácké. Kruto přísně dobré to je. A kešíky mi padají. A na každém mám to. Pro jistotu, když už mi to ani nepřijde. Fajn je docela tahleta hra. A nevím, jak to bude, protože já už to mám projete a nemůžu dát nějaké ty pucle a takové to. Jo. A ty výzvy, no, spíš minigames a takové ty šmudlačky a to je fakt jako, není to lehké. Takže uvidíme. Dáme to dveřákovi. Uvidíme, jestli za ním někdo půjde. Hop. A sakra. Mám málo místa. Nemůže jít ten běžák. No, třeba, no. Co bude teď? Co dostanu teď? No, ukaž se. Maratorem sem, dobré. Šup, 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 šup.
Bum. Bas. A ne. Už mám 2 blbě udělané políčka, takže ne. Možná, že je zpomalím, ale to bude všechno. A nebo jo, když je to žadoní, tak už nebum. Že jo. Ach jo. No ty vole. Děláte srandu ze mě, ne? Ne, já mám požírače hrobu. Tak. Zmrazíme je. Dáme se tohleto. Utěkej! Utíkej, Foreste! Utěkej! Ne. Ne, to si ze mě děláte srandu, ne? Já nevím, kam to dát! No bezva. Ne. No já už nemám kam pokládat ty šrumy. Protože je to tady celé vybuchané. Prosím, vyorej se, to můžu dát. Dejte tam! Dej to tam! Ježišmarja, dělej! Ne, prosím! No super. Nejhorší věc, co se mi za celou tu dobu stala. No tak strejno. Tak to se to má dělat i... Bum! Já získali jsme novou... No je to lilipad prostě. A ten se dává na vodu a na něj se pak dávají jiné rostliny. Jo, blablabla. Jo, jasně. Chápem. Víte, tady už máme Ducky Tube Zombies. Jo. Takže si vezmeme lilipeda. Toto a toto. Tak toto asi ne. OK. Takže začneme tímhletím. Jak vidíte, tak máme tady bazén, krásný bazén. A krásně svítí sluníčko. Ajajaj. No tak, než se dojde, tak co? Už bude ráno. A já vám teďka ukážu toho lilipeda. Tak. Víte, dáte ho normálně na vodu a na něj můžete dát pak cokoliv. Kromě dalšího lilipeda, že jo? To dává smysl každému. Já jde další, ne. O můj bože. Víte, dal jsem na něj sunflower. Dřív jsem si myslel, že to něco dělá, jak jsem to hrál poprvé, že to střílí nebo cokoliv jiného. A pak jsem zjistil, že se na to pokládají ty věci, ale to jsem zjistil moc pozdě a oni mi to všechno sežrali a potom jsem to deletnul a zkoušel jsem to znova a pak jsem zjistil, že se na to dá něco dát, že jo. No bum! Budou! Už máme nějaké ty kéšíky, takže už můžeme položit repeater. Jaj, nestíhám, ne. Moc rychlý na mě, moc.
Moč, rychlý na mě. A dlouho jsme nenatáčeli s Defem ani s Godinem žádné to videjko a sakra, já jsem si ho vůbec nevšim. No, tady máš něco k snědku, tam pošlu kamaráda, tak, ještě jedno by to chtěl, ještě jedno. No, už to je lepší. A rozhodně si udělám nějaké to intro na TF-ko a teda. Tak dobré, už jsem se vykoktal. Takže sem dám jeden. Víte, už jde jeden tudma, takže dáme na něj tady mistra Repeatera. Pak jsou to i potápěči a na to pak něco dostanu, ale to až později. Já už nevím ani jak dlouho natáčím. Sakra. Tak uděláme ještě tohle kola, pak ještě jedno a pak končíme asi. A nebo podle mě točíme tak 8 minut. Nebo tak nějak. Tak počkejte chvilku. Já stopnu video a kouknu se, jak dlouho nahrávám. Takže čau. Dospěl jsem k tomu, že nahrávám už 18 minut a 10 sekund. Jsem vypočítal z hlavy. Vlastně jsem tu byl 5 minut, dnes jsem to spočítal. To nevadí, to je jedno, že jo. A já už jsem se vás teda ptal, jestli chcete, abych natáčel Team Fortress 2 s Defem a s Goldinem, pokud si to Goldiny stáhne. Tak já je nenutím, ale Def už to má. A mohli bychom nahrávat, říkal, že by strašně byl rád, že ho baví taková hra, včera se to naučil. Hodně se mu líbí Spy, ale na Main vs Machine se to asi nehodí moc, víc za Spy. A nebo jestli jo, tak mi někdo napište na to nějaké statistiky. To znamená třeba jako, že nevím, co si vylepšovat, jak za něj hrát a takové, to jsou statistiky, jo. Jo, získali jsme squashe. To udělá to, že když je od něj ten borec nebo zombie jeden blok, tak on se udělá a prostě na něj skočí tak. Tak ho prostě zadupne. A jsou dva u sebe, jako přímo úplně u sebe, tady žádný teďka u sebe není, tak on je prostě oba dva plácne, no, nevím. Tak a jako potřeba tohleto, jo. Tohleto. A tohleto. Tak. Máme všechno. A můžeme začít s craftem. Ne, tohle není Minecraft. Tohle je zlepšená verze Minecraft. A tak jak jsem říkal, tak potom co budu natáčet Plants vs Zombies, což nevím, kdy přesně bude. Asi tak, až udělám do té doby, dokud mě to prostě nějak nepřestane bavit, ale mě to nepřestane bavit, takže doděláme asi tak přibližně celý adventure a i doktora Zombose, potom ještě nějaké to pucle, nějaký ten survival i nějaký z těch minigames a pak bychom to prakticky už mohli ukončit. Ale nepředbíhejme, že jo, protože nikdy nevíme, kdy to můžeme ukončit a kdy ne. A mně se prakticky tak zdá, že za chvíli bude nějaký borec s kobercem. Nebo taky ne. Takže mu tam dám repeater. Bum. Ne, jaj, děda jde. Čau dědo. Tak to, jak se ti čtou noviny naopak. A jde. A ještě jednou. A co? A jede. A už je po něm.
tak moc se nás zlobil, až mu praskla žíla na krku a umřel. Bohužel. Náš starý děda už umřel. To víte, ten čas. Mně se zdálo, že někdo klepal. Ale asi ne. Poběží. Jo, takže jsme dostali minigames. Co nepatuju, jo, minigames, unlock it, play the front a bla bla bla. Takže máme minigames. Takže jak dodělám tuhletu misi, tak bychom se vlastně na to mohli aj vrhnout, tak už máme něco aj z toho splněného, že jo? Ne, počkat, toho jsem nechtěl vzít, chtěl jsem vzít tohle. A mně se zdá, že dřív nebo později někdo vyleze tu mapu a bude si hrát na super špiona. No, jako bych to neříkal už. Takže tak. Tak. A bude za chvilku final wave, jak zabijem tohle šmudlu. Cože teď? Máme aspoň jednu řadu těch borců, takže dodělám vlastně tohleto kolco. A potom, dobré. Tak počkejte chvilku. Takže sorry, to byl jen falešný poplach, soused šel domů. Tak já bych vám mohl ukázat konečně toho squashe, že jo? Tak jo. Dívejte. A takhle to zadupne. Lehká. Zadupne každého na jednu ránu, až na doktora Zombosse. To by bylo trošku moc lehké, kdyby ho dal na jednu ránu. A falešný děda udlejde. A sakra, měl jsem se z toho squashera nechat na něj. No tak jim tu dáme dva, no co? Nikdo se nebude zlobit, že jo? No snad. Docela dost dlouho, jo, tak já vám ho ukážu, dívejte. No, tak ho hezky zadupne. Jaj, tolik sluníček já neunesu. Víte, tady už plave jeden s tím. S kloboukem plaval před chvilkou. Tak a mě už chybí jenom 400, což bude za chvilku ještě 2 sluníčka a budu mít 400. A jak tomu potřebuji? A ty jo. Super. Tak to se. To už snad on zvládne. No mně se to tady moc nelíbí. Víte, on došlapl na ten jeden blok a on se všimne. Máme 2 řady těch repeaterů. A třetí si asi už dělat nebudu. Nebo jo. Jo, uděláme si i třetí řadu. Pokud nám to teda vyjde na ty kešíky. A nedám ani něco zpravuju, takže jestli nic neslyšíte, to je dobře, ale jestli jo, tak se omlouvám. Protože zdá se, že něco opravujou. No, snad to v tom videu nebude slyšet. No, tak to nevadí, že? Jednou. Všechno je jednou poprvé. By se to mohlo úplně... jejda, hned tady. Z rána duma buma. No, už mi jednou sežral. Aj. To je směk. Ne, vy mě jíst nebudete. On mi jestli všechny, ne ještě. A někdo se připojil na Skype, tak to je jednou. Ach jo, oni mě snědli. Falešníci, ale... Je trojhlav. Já mu tak říkám, protože má 3 hlavy a střílí 3krát, střílí do směru tak nahoru, rovně a tak. A my už bychom mohli jít na to minigames, že jo?
zahrát si trošku, takže mind menu, minigames. Tady vidíte nějaké ty. My se vezmeme Walnut Bowling, takže hrajem. Takže je to to samé, co jsme dělali v prvním díle, prostě srážíme tímhletím. A jich bude i víc, což mě se moc nelíbí, takže my mu zničíme to a to tak. A může se na tom hodně vydělat, kvůli toho, že když trefíte jednoho a pak druhého, tak on exploduje nad. Takže když trefíte jednoho a pak trefíte druhého, tak vám to dá jeden penízek, takový ten má. Ježišmarja. Ne, to si děláte sám na 4 za sebou. 5krát za sebou, jo? Ještě 6krát budu mít velké štěstí, no, řek. Tak. Tohle je na ty nejmocnější přípravy. Takže, tak. No a tenhle už se nám dostává do toho, k domu. Víte, jeden penízek jsme dostali. Už jsem tam dostal kvůli toho, že tady nemáme normálně. Víte, 2 penízky. No bezva. Jaj. Ne. K čemu mi toho tolik bude? No víte, už lezou tady ty svíně. Vosí. Jasno, záběr super. Dědo, utíkej. Škoda. Jaj. Ne, to je mám na také ty super levely. No nejhorší bude to, když mu zničím tyho papers, které si čte na hovno. No, na nic spíš. No šup, no ale, dívejte, bum. Takže jede dolů, bum. Ještě. To nemá nic anuka. A ne, on se tomu fakt vyhl. Takže bum, bat, bum, nemáš auto, nemáš dům na nic. A bum, bat. Ne, jaj, bum. Ne. Ne. No třeba bum. Tohle je trochu těžší, než když to děláte v tom normálním minigames, když to děláte v tom normálním světě, protože v tom normálním vašem světě to je o dost lehčí a tady je to o dost těžší. Ne, ještě ne final waveku. Musím zničit ještě tyhle 2 šuliny. Jahaj, oni nechápou nebo co. No tak. Utíkej bowlingy. Tak, ty od těch to zničila. Ne, to nemůžu, jo, tak, dívejte. On to přeskočí a ona to dupne. Ještě jednou. Flaga zničím. Jaj, tohle to asi nedáme. Ne, jaj. Už se ke mně dostal. No a já už nemám žádné vybuchující. Sakra. Skočil moc brzo. No ale možná, že to vypadá nadějně ještě. No tak to nadějně moc nevypadá. Získali jsme roll some achievement. Ano, správně, aj tady jsou achievementy, protože v prvním nebo druhém díle, teď si myslím, jistě jsme dostali spool down achievement. No a víte, jsme v normálním ne final waveu.
A už tady dokonce na mých tu letí víc, než by mělo. No. Ne. Když se tu jeden dostane, tak vás zbiju všechny. Jo, super. Tohle je tak. No. Moc štěstí asi už mi nebudem, když nám to tady rozrabují, že? Ale přece jenom, yes. No to nechci vidět ten final wave, nechci vidět radši. No sakra, jaj. Tohle je fakt nemožné už. Ne, já jsem tomu dědovi ještě nesundal nic, jo. Ne, on tam nesmí dojít, nesmí tam dojít, nesmí. Ty taky ne. No bezva, ten už tam došel. Nebo ne? No ale ten už, jo. No a já to mám teďka nejhorší. Víte, kolik jsme tu jde? No. No tak už, jo, získali jsme to. Takže jsme to dali. A s tímhletím pohárkem se s vámi loučím. Čau, zase u dalšího dílu.